Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Kuřete na měsíci. Teda, teď se právě nacházíme na Marsu, ale tato série se tak jmenuje. Pokud byste nevěděli, proč nebo co se dělo v minulém díle, tak tady nahoře bude odkaz a v minulém díle jsme právě na ten měsíc, na ten Mars přiletěli. Tak, a já vám teďko povím, co se tady událo za kamerou. Samozřejmě čekal jsem na vaše komentáře a za ty vám děkuju. A taky jsem se z nich leco spoučil. A zkoušel jsem tady, už jsem tady skopal pár stromů. Taky jsem přišel na to, že tahle sekera má v sobě trikapitátor. Takže když to takhle vykopu dole, tak se mi skope celý strom. Což je super. Doufám, že jsem sebral všechno. Tak a ještě to tu krátce takhle zasadím. A přišel jsem na to, ale k tomu se ještě dostanu. Tak, další věc je, že jsem si tady postavil tuhle tu dimenzionální čestku a funguje, takže si díky ním budeme moct posílat věci mezi měsícem a Marsem, což je fajn. Ale nevím, jestli se z ní dají vytahávat věci. To si nejsem úplně jistý. Každopádně. Tady jsem si přidal čestky, přesívač, tady jsem si natěžil, a to konkrétně tady jsem si natěžil tenhle ten subsurface rock, protože ten se dá přesívat na ten dash ingot, ale zjistil jsem, že šance, že vám vypadne ten dash ingot je 1%, takže zatím žádnej nevypadnou. No, každopádně tímhle s tím RR pickaxem se to těží docela dobře, když to dělá 9 na jedno kopnutí, takže to je fajn. A natěžil jsem si toho tady 23 staků, no skoro 24. A nechám si to přesít asi doma. A další věcí je, že jsem si vytahal všechny věci z toho našeho přistávacího modulu, dal jsem si je sem. A potom jsem našel nějaký rudy a to si ukážeme za chvilku. A pak jsem zjistil, že se budeme muset vrátit na měsíc. Takže dneska poletíme zase zpátky na měsíc, ale jenom na chvilečku, protože jsem si s sebou nevzal takových pár důležitých věcí. Jinak tady jsem kopal dolů, čistě jenom za účelem kopat dolů, a abych něco prozkoumal. A našel jsem tady takovouhle pěknou puklinu, takovouhle jeskyňku. Tady jsem našel nějaký ty rudy a tady právě jsem to nechal až do videa, tady se nachází dash ore. Tak, vykopem to. Vypadlo to? Vypadlo to? Nevypadlo? Proč ne? Moment, počkáte. Fakt to nevypadlo? Jaj, tak možná budeme muset tímhle. A teď z toho vypad tenhle ten dash. Jaj. Jak to, že to nejde politulem, to je dost vážný. Děkuji za torčku. Torčka je mimochodem jedna z věcí, proč se budeme muset vrátit na měsíc, protože mi došly glowstoneové torčky a nemám jak je získat zpátky. A jinak tyhle ty copper ore a tak dále, ty se dali v pohodě vykopat tím politulem, takže to je v pohodě. Tak. A mimochodem jsem si taky všiml, že když vykopu jedno a jsou takhle vedle sebe, tak se mi vykopou všichni. Což je fajn. No, ale tady už například nemám torčky, takže můžu kopat tím politulem, dokud se nám tady nějaká nepoloží. Což by bylo fajn každou vteřinu. Ano, děkuju. Ale je to takový zvláštní systém. A bylo divný, ale OK. A je to takový nepříjemný do toho videa. No, tady máme asi slepej konec, pokud se nepletu. Torčka, prosím, torčka. Když tady položím tuhle, tak zasne, že jo? No, jasný. No nic, tady máme slepej konec. A tady to je dash. Já zkusím, jestli jde vykopat tím Sonic Blasterem. Jestli ho teda vůbec mám u sebe. Nemám, protože já jsem ho spotřeboval na ty meteory. No nevadí, jde to kopat tím. Tímhle s tím.
Ty jo, tak. Pojď. Mám to. No, mám zapnutý ten magnet, takže teoreticky bych to měl mít. Tak, tady to ještě skopnem. A tady jsem šel ještě dozadu, ale pak už mi došly ty torčky. Tak. To nefunguje tady? No, to funguje někdy jo, někdy ne. To je nějaký takový zvláštní. Tak, takhle. A tady použijeme zase politu. Tak, teďka jsme dostali torčku, takže výborně. No, čili my bychom mohli tady přežívat o tom politulu na těch improvizovaných torčkách, ale není to zase úplně příjemný způsob. Tak, takhle to vykopu, výborně. Už máme 18. Čili ono to jde, ale je to pomalý to získávání toho deše. A myslel jsem, že ho budeme mít dost, když jde přesívat, ale to jsem ještě nevěděl, že je to procento šance. Tak, nějakou torčku, prosím, torčku. Aby jsme taky něco viděli. A tady jsme našli, co to je? Kopr. A výborně. Tak, železo tady. No, sláva. Tak. Čili něco málo jsme našli. A já si myslím, že se můžeme vrátit tam nahoru. A ještě tak nějak prozkoumat, co všechno tam máme udělat a musíme udělat a co všechno si musíme vzít s sebou z toho měsíce. Tak například jsem si sebou nevzal ty zásobárny energie, což mě hodně mrzí. A měl bych to dohonit. Pak jsem si sebou nevzal chemický syntézátor, který bych si taky sebou měl vzít. A co ještě? Ještě ty torčky. Tohle to dám sem. Tak. Tohle to uklidíme sem. Mimochodem z toho Mars Cobblestone se dá dělat tohle, pak se to dá vypéct na Mars Stone, ale tuším, že nic dalšího s tím nejde dělat. Jako třeba přesívat nebo chemicky dekompouzerovat. Nevím, jak z toho Stoneu. Jo, takže kdybychom to vypálili, tak teoreticky můžeme dostat z toho deš, ale zase je tam 1% šance, takže to není úplně příjemná věc. Tak, čili my si tady uložíme ten unrefined dash, aby jsme měli aspoň něco. A z toho deše už potom můžeme, abych teoreticky mohl ještě to udělat tak, že vezmu do doly tohle a a dát to sem. Tak, a no, čili teoreticky bychom tohle to měli mít sebou tam u nás na měsíci. No, a co se týče energie, tak tady máme tyhle ty solární panely, to je v pohodě, ale napájí to jenom za dne, to je ten problém. Tak, tady mám pěkně už vyrostly stromy. Tak, a tady jsem si z toho našeho tanku naplnil raketu. Měli bychom jít plno. A čo? Tak. A ještě tady celý tenhle ten filér plus tady ještě je spousta toho paliva v těchhle těch trubkách. A taky tady je 3,5 milibaketu. A něco málo poberou ještě ty trubky, myslím. Takže já bych se teďko vrátil zpátky na měsíc. Je to sice paradox, že sotva jsme sem přiletěli, tak musíme letět zpátky. Ale myslím si, že paliva máme dost. Mohl bych si taky teoreticky přinést způsob, jak udělat palivo sem na Mars.
ale no, uvidíme. Tak, čili připravte se na druhý ostartování. Já doufám, že mám sebou všechno potřebného. Snad jo. A doufám, že mi to tu nic nezničí. Tak startujeme. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A zážeh. Tak. Náš improvizovaný Mars... Ježišmarja. Tady je to nějaký moc hlasitý. Šup, šup, šup do vákua. Šup, šup. Ať už tě neslyším. Tamhle vzadu vidíte zemi. A přibližně teoreticky tam bychom se měli jakože dostat. Pokud se nepletu. Ale samozřejmě ne, vlastně ne. Jakože ne úplně na zemi, ale k zemi, protože tam je vlastně měsíc. Tak, co je tohleto? Merkur, takže my musíme ne směrem k zemi a na měsíc. Tak, já si myslím, že stačí zmáčknout tohleto, fajn, jsme v přistávacím modulu a stoupáme, teda klesáme a musím držet mezerník, aby se to zmírnilo ten pád, takže budu držet. No, možná by se to mohli trošku pustit, aby se to trošku rozjelo, aby jsme nečekali 30 let, než to dopadne. A hele, pozor, už se nám blíží černá plocha. Ježišmarja. Jsem zvědavý, kam spadnu teda. A jestli budu někde poblíž naší základny. Ano, ano. Výborně, tak. Pomalu klesáme a jsme tady. Tak, super, super, takže přistáli jsme. A zbylo nám ještě něco málo paliva. Takže fajn. A jsme tady, vítej doma na kaši. A to je super. Tak, tady se nám zatím udělalo spousta tohohle z toho paliva, což je super. A já to ještě udělám tak, že si tady připravím znova tuhletu přistávací plošinu a dám si na to tohle. Tohle to budu potom muset obrátit, protože palivo se do toho dává z téhle strany, z téhle. Takže tak, nebo bych to tam mohl dát v těch kanistrech, ale tak co. Mimochodem to vypadá docela fajn, tady mít ten přistávací modul takhle. Nevím, jak se to bude dělat, když potom přistanu třeba po druhý na tom Marsu, jestli tam budu mít další bublinkovou folii, anebo jak to bude. Tak, no a zbytek tohodle dílu asi strávíme zase tady na měsíci, protože budeme muset vyrobit všechno možné na to, aby jsme mohli přežít tam u nás na Marsu. Tak, vezmeme tenhle ten tank s tím palivem, aby se z něj udělalo to. No, tohle to je olej. Nevím, možná. Jo, olej. A mělo by se z toho udělat palivo. Tady už máme skoro plný tenhle ten tank, takže to by neměl být problém. Tak, tady si uložíme naše levely pracně nazbíraný na Marsu. Tyhle ty enderlily seedy nám moc nevyrostly, což je škoda, ale tak budíš. Tady funguje všechno dobrý, zvládli jste to tady beze mě, energie je zase nastřádaná, to jsem rád. Akorát jí teďko trošičku uberu, protože, jo. Takže já si budu muset vyrobit barel, pokud tady mám nějaký volnej. Teoreticky mám, ale tyhle ty jsou sorting barely. No to asi nevadí. Tak, vezmu tenhle ten sorting barrel, dám ho sem. A bych to tady mohl využít takhle, jenomže já nemám zase tu doli. Já ji mám tady. Tak, výborně, máme to u sebe. Trošku jsem se bál, jak to dopadne. Tak.
My vezmeme tohle, dáme to sem a tohle dáme sem. Tak doufám, že se to tam potom postupně na to, na tento. Ono je to teďko plný toho štěrku, takže asi tak. A měli bychom tam dát tohleto palivo. Dáme tomu pár staků, protože nechceme přijít zase o všechnu tu energii, ale nějakou ji tam dodat můžeme. Takže já to tady připojím kabelem. Takto. A ono si to trošku vypomůže. Bude to au, rychlejší zase. Tyhle ty útoky mi opravdu chyběly teda na Marzu. Teď jsem si tu zase něco ukop, že jo? No jasně. Tak já to opravím potom. To je jedno. Tak, už je to v tom? Jo, už to pracuje. Tak já to tady vyměním ještě za nějakou... Já nemám volnou, teda volný kanistr. No, ale ne, krucí písek. Tak je naši poce. Máš tady volný kanistr? Nemáš. Já jsem si ho nechal na Marzu. No, to je na dělení. No nic, nevadí. Budem to mít tady v tom tanku. Tak a tak. No a teďko, když už teda máme u sebe nějaký ten dash, tak se koukneme na něco, co bychom mohli z toho udělat. Tak. Tohleto už máme až na tuhletu tier 3 raketu, kterou zatím nepotřebujeme, takže tu zatím dělat nebudeme. To potom, až se vydáme na nějaký vzdálenější planety, na to se docela těším. Tak a tady, ne, to ne. Storage Solutions taky ne. Tohleto, tady na to už jsme potřebovali nějaký ty deše, že jo. Takže Fusion Wall a potřebujeme jich 64. Ale já jsem chtěl hlavně se kouknout tady na to More Power, protože tady nás brzdí ten watt, který teoreticky by nám měl dodávat energii, pokud se nepletu. Takže to by bylo fajn. A ten se právě vyrábí z toho deše. Takže watt. Fluid Tank, Machine Chassis, Dash Ingot, Basic Capacitor, to je v pohodě, a Dash Ingoty, Smelt, jenom tohleto. OK, takže tohleto z toho vydáme, a tohleto taky, a prosím tě, pojď sem. Takhle, a dáme tam tenhle ten dash, a zbytek naházíme sem zpátky. No a teoreticky, tyjo, takovýho železa, to je dobře. Teoreticky bychom, až se to do vypeče, měli být schopný. Ještě nevím, jak se dělá tenhle ten fluid tank. Ze skla, asi normálního, jo. A iron bars a železo. Fajn, to by mohlo být OK, akorát, že sklo jsme měli v té diamantové částce zase. Aj. No. To bude zajímavý. Já potřebuji tady tohleto a přepnu to na písek. Nevím, jestli bychom si mohli být schopný udělat rovnou sklo, ale nevím, no. Tak si uděláme, dejme tomu 16 písků a dáme to tady takhle za ten dash. A iron bary tady nemáme asi, pokud vím, takže ty si budeme muset vyrobit, takže to jednoduše vezmeme takhle železo, který se nám tady udělalo, což je výborně. A uděláme si jich asi 16 by mohlo stačit pro začátek, nebudeme to zase nějak přehánět. Tak a jak to vypadá tady s tím, už se to někam dostalo, tady je pořád ještě gravel. Tak až se přeseje ten gravel, tak by to mělo začít přesývat ten dash. Teda ten Mars Subsurface Rock. Takže tak. No. Padlo nám tady něco zajímavého.
Oxygen koncentrátor. Ty jo. Tak jo. Takže super. A tady skupu tohle to jako vždycky, akorát, že mám zapnutý magnet, takže to teďko to, takže si ho vypnu. No a ještě se koukneme na nějaký ty Pojď. Tak. Na nějaký ty questy, takže VAT nejspíš zvládneme. Ten nám potom odemkne tyhle ty věci a tohle to vypadá docela zajímavě, takže to bude zajímavý. Každopádně, Stars Align, tohle to máme a můžeme si udělat ty ostatní. Been to Pluto, tam jsme ještě nebyli. Gravity Helmet, tak se koukneme na gravitační helmu. A to bude určitě něco obtížného. Gravity Helmet. OK. Steel Ingot a Depleted Nether Star. Oh. To je dost obtížný. Tak. Jak ona se vyrábí, ta Depleted Nether Star? Já jsem to úplně zapomněl. My jsme ji minule nějak dostali z questu, nebo... Nebo ne, my jsme si vyrobili tu Uncharged, že? Takhle, my jsme si vyrobili... Co, ne? Nebo jo, takhle jsme si to určitě nevyráběli. Ježišmarja. To jsou moje věci, no do toho se budu muset kouknout, každopádně to ještě má svůj čas. Charger. Co charger? Tak, charger. To nevypadá zase tak beznadějně. Takže to bychom si možná teoreticky byli mohli být schopni teďko vyrobit. Tady nám stačí jeden a nějaký to železo, no to vlastně u sebe máme. Takže, jak ono to tam bylo? Takhle. Tak. A... železo. Tady. Dobrý. Dobře, máme charger. A... shift. Aha. Jasně, to je zajímavý. Takže tohle to nabíjí věci. Dost zajímavý, nevím jak to funguje, jestli jenom RF-kový věci by to nabilo, ale tuším, že jo. Nezajímavý, ale nevím, na co bychom to zatím využili, kdyby tam byly věci, které by nešly dobít třeba kdekoliv, nevím, popravdě nevím, ale můžeme se tady kouknout. Ano. Jasně. Dostaneme za to Einsteinium. Výborně. A pitlík. Takže OK. Tak to Einsteinium bych si měl asi uložit do čestky. Tak, co pitlík? Basic limestone. OK. Tak, limestone jde sem. Fajn. Čili to máme další quest úspěšně za sebou. Jsem ani netušil, že to bude... takovýhle. Been to Pluto. Star Harvester. Jo, a na Pluto jsme ještě nebyli, takže na to ještě nejspíš nebudeme mít potřebné věci. Tak, už to přesývá tohleto, jo. Takže bychom měli mít tohle a vrhneme se na ten VAT. VAT. Tak, pojď. Ty VAT je jeden. Takže budeme potřebovat tlustem Machine Cases. Basic kapacitor, takže s tím asi začneme a budeme potřebovat jeden, pokud se nepletu. Takže copper, gold nuggety a redstone. OK, takže copper máme tady. Gold nuggety máme tady taky. redstone. Takže jak to bylo? Tak pojďte prosím, tady, ano, výborně. Teďko VAT. Tady to bylo takhle. Mám to u sebe, výborně.
Tak, teďko budeme muset vyrobit ty dva fluid tanky, takže mám to u sebe rovnou na oba, super. A pak tady máme furnace, železo a cauldron. Fajn. Takže, tohleto, tak, budeme si muset půjčit 2, 3, 4 cobblestony. Tak. A to by mělo být všechno, pokud se nepletu. Jo, ono to tam zase nepůjde položit. Tak teď to tam dávám určitě špatně. Dole byla furnace a nahoře cauldron a tady železo. Tak. Špatně? Jak to je špatně? Ale no tak. Teď je to úplně stejný. Jasně, OK. A to bude trošku problém, protože my si budeme muset vyrobit tenhle ten smelter. Jaj. No, to se nám to trošku komplikuje. Takže, se kouknu, jak se to vyrábí. Alloy smelter. Ne, do prčic, kruci, písek, Maria. No, OK, tak si vyrobíme dvě další PC a... Tak, raz, dva, pojď sem, tak. A tohleto, tak, výborně, máme alloy smelter. Tak, dáme si ho sem, to se nabíjí, fajn. A jejda, ale se nám tam cobblestone, to se mi nechce, pojď, špatně. Tak a dáme si ho teda v tom případě sem na to, to by mohlo být. Tak, asi dobrý, doufám, že mi tam nic neleze. Ne, jak to, že tam leze stone? Děkuju, ale teď už by tam neměl být. To byly podle mě ty cobblestony, co se sem dali, se vypekly na ten cobblestone. Tak a teď bychom měli být schopní vzít, co to bylo? Coal powder, ten by se měl dělat z uhlí. Máme ještě čas? Chviličku, jo. Takže, zase musím na ten vat. To je práce s tím vatem. Tak. Coal dust, coal powder, silikon. A ten coal powder se udělá... Ježíšmarja. Doufejme, že ten druhý se bude vyrábět trošku jinak. Crushed coal a coal powder. Coal dust. Electric crusher. Ježíšmarja. Proč zase nějaký modular ore processing nebo electric crusher? Ach jo. No. Electric crusher. Crusher. Iron plating. Ježíši Maria, to si děláte srandu. No to ne, to je hrůza. OK. A na to potřebujeme deš? Ježíši Maria. OK, tak jo. Tak budeme potřebovat tohleto a nějaký klacky, který u sebe asi máme. Ježíš Maria, takovýhle recepty. To si děláte srandu, no? OK. Tak, a teďko klacky, pokud se nepletu. Výborně. A na tomhle by to nešlo? To je ani položit nikam. Šlo by to takhle vedle toho, ne? OK, tak ne, no. Tak, electric crusher. Tady ten iron plating. Jo, blok rovnou. Výborně.
No ale tady nějaký bloky železa nemáme, protože jsme ho všechny přišli díky té skvělé diamantové česce. Tak si nějaký vyrobíme. Fajn. A já myslím, že bude stačit jeden, ale pro jistotu jich udělám víc. Tak. Tak pojď, to půjde. To půjde. Tak. Takhle. A máme tady ten crusher, který když dám na zem, ten by teoreticky mohl udělat nějaký ten coal powder, ne? Když tady zatopím. No, co to bylo? Pojď sem. Tak, pojď sem. A zatopíme. No. Aspoň ten jeden. Bych tam měl asi přidat nějaký... Jo, nějaký účinnější palivo, tak já si tam hodím vodík, dejme tomu. Ten by tam měl jít. Ten tam samozřejmě nejde. Maria, no tak já si budu muset udělat ten electric crusher, protože to už není zase takovej velký skok. Ale OK, no. Tak, electric crusher. Můžu to tam hodit takhle? Nemůžu samozřejmě, protože... Já sama nedostal zpátky. To jako fakt? Ne, já teď jsem ještě překop kabel. Ach jo, tohle to je utrpení, to je normálně mučení kuřat. To je kučení kuřat a mučení kuřat. Já se tady s váma pro dnešek už loučím. Protože na tohle už nemám nervy a navíc nám utíká čas pro tuhle tu dnešní epizodu. Ještě někdo si tady jenom mě čvachne. Jo, super. Tak jo, každopádně jsme zpátky na měsíci, nechci vysílat, tak pojď. Jsme zpátky na měsíci a cestování mezi měsícem a Marsem už není takovej problém. Uděláme v offscreenu, já udělám v offscreenu ty věci, které si budeme potřebovat vzít sebou na Mars a nejspíš si tady připravím i to, co budeme potřebovat na ten VAT. Jo, ode mě je to pro dnešek všechno, zase máme spoustu práce do dalších dílů a zase spoustu věcí, co dělat. Takže jo, myslím si, že by to mohlo být fajn. Tak se mějte moc pěkně a ahoj!